Mladší doba hradištní. Vidíš? To je všechno. Был такой камень, где-то пилось. Черный. Královský hrad, který byl sídlem Přerovské provincie, sahající až na sever Moravy. To je všechno. Ой, как красиво. Как красиво. Počkat, a tady už se asi nikam nejde. Vidíš, a toto je to horní náměstí. No. Kde jsme a my teďka. tam, да. A no. my вот tam v tom. Vidíš, toto jsou ty domečky. I každý domek má ještě pozemek. No jasný. Má velký pozemky. Má pozemky až tam k těm hradbám, jak jsem ti ukazovala, jak jsi se ptala, co to je. Боже мой, как черное все. To byla kuchyně, co? Tady seděli u stolu, popíjeli.